Kameram! Padul! Dobre, Cero, vynkávo sa. Pauza! Padul, pauza! Sa náručím v tých značkách, co? Pak žijú sa ich vlastne, viete, čo to škúšam? To je pušek, ale ty jediná z toho máš smrt. Oni to vidí. Zabrát. Zaberem. Zaberem, jedem! A zase nabíračka. Jedem! Poprvý jsem dostal do ksichtu. Jedem. No, aby zabral asi ještě víc vždycky pak. Zaber! Ani nezavře pusu a mi to tam natrhlo. Ten počkej, ono to otočí a půjde na řadu. Paduj! A co asi dělám? Je paráda!
Tak mami, pojď poslat Elišku dopředu. Tak můžem někde přibrzdit. Zaberem. Máma, zabere, musíme zabrat teďka. Zabereme. Bacha. To nejde, to neovlivníš už tady. Takhle ve dvou nebo jsme tady ještě v oslabení. Zabírám, co můžu, hovno s tím udělám. Já mám pěkný vonky tady, co? Jak to zpomalilo. Asi pauza, ne? Možná. Ještě kousek. Dvě třetiny ujetý. Tamhle, hele, tamhle bývá hladináš, mámo. Tamhle máš značku na hladinu. To asi bude lepší, když... Tamhle, to máme dělat. Zkusme, jako, zkusme zabrat. Zaberem! Rup! Tak zaber ty. Jedem, jedem. Kam dostal? Kam dostal? Já nevím, kam dostal. Na dvoko, ne někam.
oni. Zabereme, halo, jdem! Si dávaj pozor na hlavu. Jsem jí dostal. Další to bude může. No, by ses nedivil. No tak já mám teďka pádnovat. Je ráč. Potřebujeme, aby se to stáčelo tam, ne? Když tam chcem jet. Pauza. No, trvá, než se rozjedu, když se tam počeknou. Ty se nesměj. Ty brňo. Já ti tam vykoupu dneska. Vykoupu tě tam. Burka? Nie. Ahoj! To je těžký, když ty přestaneš a pak začneš úplně jindy. A já mám furt, hlavně když tady zabírám víc, tak nestíhám vaše tempo, víš? Když se na to popřu pořádně opádlo. Kravičky. Kravičky. Já už jdu. Thank you.
Pauza. Pauza. Dělej, mazej už. Čau, Máňo.